Tak co, přesvědčili vás zapalovače? Napište nám vaše... To jsou sirky, vole. To bylo dost hustý. Jo. Jo. To byla improvizace. To bylo hustý. Zní varianty. Kabel, kabel, kabel. Děkuju. Děkujeme, děkujeme. Děkujeme. Odkaz na videa máte nahoře v kartách a dole v popisku videa. Nebudeme to zdrčovat. Nebudeme to zdržovat, jdeme na to. Hodně lidí mi říká, že prej vypadám jako hobbit z Pána prstenů. Ale já si myslím, že to vůbec není pravda a vůbec nechápu, kde jsou vzali ty lidi. A my jsem doma. Tohle není moje oblečení. Rozhodně ne. Tohle. Aha. What? No, to nejíš. To nepapuje. Pomozte této komunitě růst, budu... Pomozte tomuto kanálu nadále růst a stante se... Pomozte tomuto kanálu nadále růst a stante se účast... On mi ukradl brýle, to jsou takový fashion tactical. To jsou takový fashion tactical. Wow. Wow face. No, tak můžeš. Když to točíš. No. Já to asi nezvládnu. To byl blbej nápad. Hodně jste si psali, hodně jste komentovali, hodně vás věcí zajímalo a to mi dělá dobře. To mi nedělá dobře. Jo. Buď tady, nebude nic nervózné, když tady víc budeš chodit okolo mě jak nějaká liška hladová. Tak budeš stát. Cože? Ale nevíte, co sebou a na co nepod... Ty vole, Honzo, ty píšeš jak hovado. Ty vole. Tohle je strašný jako Honzo. Pojďte společně s námi, Honzo, nech to! V přírodu jsme v hluboké harmonii. Milujeme bushcraft v jeho vizí podobě. Ale Honzo, tady to je jako rl, ty jsi strašný prase. Prdele! Co tam furt děláš? Přihlaste se k odběru na kanále travelhelper.cz a společně se uvidíme každý týden u nového videa. Ne, to byla sračka. Ty jsi pošuk. Jsme pros... Jsme... Odpočtej. Jsme prostě voják a princezna na cestách světem. Ty vole, to bylo nějaký rozkaz. Ne. Ty vole! V opice! Ona... Nech mě, ty... Ne nadarmo se říká, že sobka zabíjí jenom jednou. Sobka zabíjí jenom jednou, to neříkej prostě. V roce 2016 se sobka zapsala do Uznamu. Do Uznamu. K Majonu také neodmyslitelně patří koštel. Koštel. Tento kostel má za sebou neblahou historii, až katastrofální historii. Píčovina. Pečtělej! Míš, první setkání. Pryč. Tak jí dej pryč. Nefuj, dělej, dej mi to, proč, prosím. Ne. Ne. Dělej. Já mu tady nechci být, mám jí zapalovačem. Dělej. Vypni to. Ne,